Čauky, mělky, nazdar lidi, vítám vás u Bedvory Fantasma, děs v Oakville. Minule jsme skončili v té hledačce, ale už jakoli zase, jo, v hledačce u nějakého toho klavíru, takže začnu hrát. A já jsem to mezi tím dohledala, dal mi to takový, říkám, fakticky divný předmět, že jsem nějak tak ani nevěděla, k čemu je, ale jak tam bylo napsáno, asi to má být nějaký prostě symbol k otevření nějaký brány spíš. On to pak zjistím, až se pak na to podívám. A v Rusku se nejspíš totálně zbláznili. Oni nemají dodělaný 12. díl a už dají 13. Takže... Sice říkám, 13. je nešťastný číslo, ale já bych to říkám udělat, takže bych ještě udělal teda ten 14. Aby to jako nebylo nešťastný číslo. A pak už bych se jako na to vykašlal, protože zase říkám, víc než 13 dílů jsem teda neviděla. Sice 13 dílů měl nějaká hra Grim Tales, teda série, prostě herní série. Takže jako si říkám, že 13 to už by snad mohl být konec, protože jako si prostě nedovedu představit víc než 13 dílů. Ty můžete mi říct, proč mě to sem posuná, než mám tady prdlej sdělat. No, aha, já to měla jenom otevřít, já myslím, že to mám něco dáno, tak jasně, jasně. Takže A, B, jasně, takže tuto je až Cčko tady hlenst. Vlastně, ještě že je to tady teďko lehký, hada sem, jako balerínu. Ale to bylo asi všechno nejspíš. No takže jo. No a teď to Cčko až. I když jako moc moudrá z toho teda nejsem. Tak proč tam to Cčko je? Já vím asi proč, protože jsem se tam zase měla jenom a pouze jednoduše podnívat. Hele, nějaký trezor. Tak doufám, že ho něj mám otevírátko, protože jinak s tím trezorem praštím vozeď hold. Aha, on už je otevřený sám, tak to mi jaksi nedošlo. Tak to můžeme jak tak chytře použít. Co? Kus hadru? Nebo co, že to bylo? No to už je nějak tak stejně. Aha, tak to nebylo na otevřené brány, ale klece, no tak to je jedno. Teď bych to asi nějak podpálila celý ten barák nejspíš. No by to ta cihla nechytla, ne, to je chytlo by to, pak bychom spálili tu mizernou ženskou a bylo by. Ale to jsem jen tak plásal, protože jsem myslel, že to mám zapálit. Jo, ne. No tak taky ne. I když nemyslím si, že by ta ženská šla zrovna lehce podpálit, protože je to nejspíš duchovka. I když zase nejpadá tak, no jo, ale to tak nejpadá i předtím ten chlap, ten táta tý Josie, no ještě bych řekla otec, no tak to já nemůžu přece mluvit tak spisovně. Nebo jak jsem si ráno stěžovala na očku, jak jsem byla totiž takzvaně jaksi naštvaná, no. Že dali nějakou písničku dříva. Prostě tu lepší dali až potom, když už jsem zrovna musela na autobus, no. A pak jsem místo toho, abych řekla toho blbce tam dávají většině a tomto tam dají dipa, tak jsem řekla tohoto blbce úplně spisovně, až jsem se sama sobě podívala, že jsem to řekla až tak divně spisovně, protože já takhle přece nikdy nemluvím a že jsem to řekla tohoto blbce místo toho blbce. Ježišmarja. Tak objeví se tam, že to smyšleno nebo ne? Spíš posunu, ďábel tu vypadá. On ty červené oči taky tomu lecos nasvědčujou. Ale to je nějaký kořen? Aha. Ornament se bílou. Sice tuta kapitola má nejvíc stránek, 7, ale zase si říkám, že než se otočíme,
tak budeme mít konec hry, co nevidět. A jo, welcome through diamanty, no tak to můžu sem na tuhle tu bystu, prostě sochu, jenom hlava, jestli nechápete. Aha, diamant. Z toho jsi jako moc moudrený, chceme, když, že by podle pořadí, jasně, jak to propojit, ale to je úplně jednoduchý. Jenom to objedeme a pak pět do středu, on tak ne, není to tak jednoduchý, to nemělo být klikání v pořadí, prostě to musíme dát na správný tvar, takhle to má být. What? Já to jen nějak odkryvám, abych zjistila. Je to on správně, co je to něco za podvody. Aha, ono to bylo. Neměla jsem to správně, tam to bylo jenom přehazovací a ne, že ten prostřední znak byl jenom prohazovací a vůbec se s ním se to tam nemělo na něj dáme, no tak to je jedno. Cože? Tolik věcí? No to se v tom teda moc jako neorientuju, fakt že ne teda. Ale teď je to úplně jasný. Jenom naklikat tyhle ty pitominy. A ty zase vypadáš jak nějaká herečka ženská, člověče. No, teď by tady taky pod tím měl by nějaký ten znak. Oheň. No, už myslím, že se nám podpálil barák normálně, ale on tam byl někde oheň. Co je tohle? Počkat, to je ten. After everything you've learned about what we did, as the fear crept into our bones, you still marched into our darkness. Jo, po všem, co jste se naučili o tom, co jste asi potřebovali vědět, něco skrze jeho kosti, je stále mezi naší temnotou, tyjo, co je to za krkolomní věci? You blame us for turning into vacant-eyed ghosts. Who would want to remember the atrocities we committed? Ale můžeš náš pro navrácení. Cože? Oka duchů? Kdo chce si pamatovat? Cože? Jakoby ztratila slova normálně. Its locked chambers inhabited with ghosts we cannot bear to face. Medvědí tvář. S duchem medvědí tváře? Asi jo. So I hope you can forgive us the weakness Mr. Nightingale so readily exploited. Our wish to forget and be forgotten. No oni to prostě nemůžou udělat česky taky chytře. Já taky nevím všechno a ty zrovna nevím nic. Takže doufám, že můžete, nevím. Pana Slavíka? Nevím, naše přání zapomenout a být zapomenutí. Asi jako, aby na ně jako zapomenuli lidi, že vůbec se k tomu došlo. No tak to je ta tajná, myslím, že jsme měli otevřít, bohužel hledačku, ale no, zase jako blbejch. Kdybych to tušila, tak jsem si to mezi tím, co mi ten účel nějak vymizel. Tak říkám, tak jsem si to měla natrénovat mezi tím a pak to do toho místa dohrát znova klidně. To by mě nezabilo. No jo, ale... Já jsem totiž jak si leháru protože jsem myslel, že to jak se měla fungovat, jo, že se na to vykašleme, že si budu moc jenom užívat zážitek zraní, ale prdlájs. Musel jsem to nahojit, i když je to taky jasný, protože říkám, už po druhý, ve druhém videu nemohla jsem přestat natáčet, aniž bych dokončila hru. No sláva, už se mi to otevřelo taky. What? Pěkná místa teda. Tady se mi haraburdní. Počkat, prsten, aha, já to musím hledat tady, proto to mám červený. Jinak by mě to tudíž už vykoplo, kdybych tady neměl co hledat.
Tak jo, věc po věci. To už je asi všechno, člověče. Já tam nechci. Ježiš, ještě tadyhle. To nemůžeme jako normálně hledat věci a nemusím nikam lézt do těch z těch loop takzvaně. No, tady je ta tuška, teď ještě perlu a stuhu. Tak to by se nemuselo být zase tak malý. No, to je diamant. Další taková pěkná věc do šperku, ale já potřebuji perlu. No tak stuha je tady. No tak dobře, to si udělám tu tím způsobem. Nebo ono to nechce, hold. Dobrý, by to stačí, jen si kola, nebo cože to je prohodit. O, nějaký rámek. Ale já s tím koněm to nechci nic říkat, ale to už jsem udělala. Ajajaj, teď bude zase překlad jako Brno. Já to nedám prostě. Teda možná to nedám. To podle toho říkám, co tam bude, jestli tam bude něco chytrýho, jako dobrýho, tak snad jo, ale... No tak tohle... co ještě chcete? Pelerínu? Či koně žeby? No tak to je jedno, já to nějak... doklepu podle tý nápojedy. No jo, ale ještě tady máme bonusovou hru, kdyby něco. Ještě nemáme konec. Aha jo, takže... záklopka, no krásně. A teď už to tam konečně snad můžeme dát. Jinak se to už zblázním asi. Krypta, hustě. A je. Kecáničko. You helped Ansel create the eye behind my back. What else can you offer me now? Your dignity? Jaký dignity, to je zase co? Pomohl si Anselovi vytvořit oko za mými zády. Co jiného přede mnou ještě skrýváš? No jo, ale co je to dignity, to nevím jako, to pak je mi ale úplně jedno. Oh, but you lost that a long time ago. You might as well leave your daughter in the crypt. She won't be able to run away. Oh, ale ztratil si to před dlouhým časem. Věděl jsi, že bude lepší asi nechat tvoji dceru v kryptě. Byla by schopná utéct. Aby Abel je schopná asi nejspíš. You're the one who found the eye. Vivian locked herself in Evangeline's crypt. Please help me get her out. Hej, jsi jediná, kdo může najít oko. Vivian se zamkla asi v Evangelině kryptě, jasně. Prosím, pomoct mi se dostat odsud. No ty to jde nějak pomásla, až jsem sou jelen. Předtím se zadrávám strašně, třeba před chvíli zrovna. A jo, už jsem... předposlední lokaci. Jasně, něco tadyhle. Cože, to byl kohout, já myslím, že to byl kříž. Nějaký rohy, aha jo, to je počka, to je ta vikingská helma. Teď už ho snad nějak svedu. A není tady náhodou ty... No, oni už jsou tam vlastně spíš vyznačeny ty minihry, no tak zase to tak těžký, jak se ten konec není. No, takže lepku máme. A jo, to je ta Evangelina hrobka, jak se tam schovává ta Vivian, nebo jakže se jmenuje asi Vivian, když si tady ty lidi pletou, že normálně už fakt nevím, kdo je kdo. Jo, a lepky máme umístit do středu. A pak nějakou tu věc, co pak zjistím asi, cože to je. No. Ty tam nějak... No tak to zase není tak jednoduchý, jak to opět vypadá. Já se to pokusím nějak trošku delší dobu a ne zase, abych to hned tak se vzdala.
No, teď se mi zase dělají v obě, tak to je jedno, ale stejně. Aspoň to budu mít rychle, hotovní. A nemusím minihrovat celkově tu hru. Aha, pták. Nejspíš. Prosím, já nechci. I thought if I hid here, since Mr. Nightingale preys on the living, I thought I'd be safe here with the dead. Jaha jo, chtěla jsem být bezpečný před smrtí. Come here, sweetheart. I'm so sorry about everything. Pojď, drahoušku. Moc se za všechno omlouvám. Get to the pyre and stop me. Don't let me. Aha, May je ta ženská mizerná. Musíme se dostat, jako, jasně, k hrobce a zastavit May. Nikdo, žádná věc, mi nevezme dceru. No, nejspíš, no. Ne, nejspíš, ale zkrátka pak. A teď nejlepší scénka, nejlepší lokace se blíží. Tak co chceš, koni? No jasně, tak je chytrše, ne? Kde pane, ještě? Ještě asi ne. Kde pás, jen se ještě neblíží, ještě musíme dostat. Tak jsem tady, koně. Já potřebuji ale kejbl s vodou taky. Co? To je podfuk. Co by na tom bylo za podfuk, ne? Prostě hledačka zase, no. Nechci nic říkat, to je jenom, že to před koncem pěkně zdržuje ty hledačky. Takže jako... Ty konci nejsou moc dobrý. No říkám, když si to člověk hraje tak jen, tak prostě. A má dost času. No tak si to může hrát jak dlouho chce, ale... Když má jenom vystavěný limit, tak to... Zase tak zdržovat nemůže. A jo tak, pěkně si to musíme nějak rozbouchat, ať se nám to... Ať nám to kouká dělat. No, další pic. Pic, další, no. Ať to jede, ať to lítá, jak se říká. No, pic, další. Pic, ho sem. No, hele, krabice a rukavice, to už bych snad mohla svéct, ne? No, tak to nebyla krabice, ale nějaký kufřník, no. Zase to v tom stínu vypadá úplně jinak. A ježišmarja. On to mě asi nenapadlo, co? On taky nenapadl. Co s tím, když to nejde čím nic dělat? Je počkat, počkat, počkat. Tady nám to přece teče, tak se na mě je prosrandu králíkům. A tak si můžeme taky volat ten pohyb konečně. A dost ježišován, nebo volován, radši sakra, ne? Že jo, taky jsme v kostele přece. Kostel, kostel, kostel. A cíleně tam kdo háje s kostelem. A sláva. To už bych se z toho jinak zbláznil, kdybych říkal sami Ježiši, Bože a kostel. To už je normálně k zbláznění prostě. Co je tady? Aha, slunce s měsícem, já myslím, že to byl kůň. Když zatím jenom slunce. Aha, závažu. A co s ním? No tak to bych zkusila dát sem. Co, a teď jako jinde už nemám co dělat prostě. Jo, mapa, tak to jsem taky mohla zkusit. A Swift Feet. Swift. Taylor Swift, že jo, ne? Jasně. A mě dělá s tím záležitým, jsem si na ně nevšiml. No, to je ta přeska. A v té tašce by nejspíš by měl být ten měsíc. No jasně, taky, že tam je. A teď už si ten zbytek jenom můžeme krásně vychutnat.
Co teď ještě tady taková ta maže prostě. A máš popaná jako s kořistama. A když jsem to dokáže bábu podpálit mě nakonec. Ježišmarja, dokáže mi baterka. Uvám, že mě to nevykopne během videa. Oj, oj. Co bude? Ježišmarja, co mám dělat, co mám dělat? Já nevím. Aha, Mr. Nightingale, to je jako Mr. Nightingale, tohle je tady, je to pavouk. Aha. Nějak tím srdcem. A vůbec jako nevím, co s ním dělá, tak to si se přeskočím a zapojím, tak si mi zřešil, aby mě to náhodou neby tento nevykopilo. Aha, co si pavouka jsem měl, tak teď mi to došlo aspoň. A je po tobě, slinku. Aha, město mizí, prej, pojď, no, vcud. No, vcud, co má to. Ježišmarja, to je to bude v té místnosti, já nechci. Já nechci, já zase zaječím, já to tuším. Aha, teď to říkám, zaječím. A to kolikrát moc nevětším. Ježišmarja, ježišmarja, čekám to. Dobrý, ještě, že jsem to říkala. Oh. A je úplně mě zamrazil, že jsem zaječila poprvé na tu ženskou. Říkám, zaječím vždycky, když to čekám prostě. Ale chci to aspoň to bude mít rychle. Já vím, že jsem tady ty mýry nějak podbíjel, protože tady jsou pořádky těžký prostě. Jugoslávci mizerní, taky těžký minihry. Možná vám přijdou lehký, ale v Česku to vidíme jinak. What? Huh. No tak super, a ještě máme kousek času, tak se už krásně říkám, můžeme vrhnout na bonusovou hru. No tak honím. A to je to prakticky halda, takže se v tom taky pěkně pohrabeme. Ježišmarja, toto by tam taky nemuselo být, už čekáme dost za první čas, no ten čas tak ne, spíš baterka. No nebudu to řešit, ale nebudu na to myslet. Když nás to vykopne, tak nás to vykopne, tak abych se byl aspoň připravit na to, že se možná nestačím rozloučit. On nosí moji kůži? Jako what? No. A bonusovou hru jsem jak jinak hrál zase jenom jednou přes, říkám, že moc často nehraju. No jasně. Nějaký taky řezač krabice prý. Prostě jenom už na krabici, ne? Bože, taky řezač krabice, to mám tak někdy výrazy kolikrát. Jo, to by mohlo být sem. Je to trošku hluchý, nemyslíte, co? No, a to jsem to chtěla přečíst sama. Počkejte chvíli. Já to asi budu muset dát normálně na stopku, takže jo, protože to je pak vždycky hluchý jak hrůza. No stejně je to hluchý bez tak. No to je jedno, předělávat čas už nebudu. A nejspíš mám za to, že se vyprnuli na tu příručku. Protože už jsem prakticky přestávám vyznát, to je ještě jako bonusové hře. Ke konci hlavní hry to byla bída, ty jsi ještě tohle co do toho, bonusová hra. A já říkám, já jsem prostě takový sběratel a dělám taky ty a ráda prostě hraju ty sběratelské edice, protože mám prostě ráda ten příběh. Hlavně si to dokupuju kvůli tomu příběhu, nějaký ty
nějaký ten extra stejně mi úplně jedno nějak to. Co s tím zahnout? Aha, improvizovní kliš. A hele, ještě jsem na něco nejspíš zapomněl v té rádiové stanici. Takže by kliš chtěla. No tak ne, kouzem fotografie? No tak to nebyla fotografie, ale nějaký kus. Jako vážně. To si dělají srandu prostě, furt musíme hledat, oni nám nedají normálně klid od toho. Aspoň, že za maskou jsou ty hledečky celkem dobrý. Ne za maskou jako za maskou, ale ve fantasmatu za maskou behind the mask tedy. Co mám hledat mouchy? Aha, tak jsem to pochopila dobře. Co? No tak jsem. Aha, to je spojovačka, už musel jenom tyhle si hledat. Teď ještě jednu notu. Ty, já nechci zase skončit v hledačce. Už tak to budu muset dohledávat. A tady je evidentně to, že budu klikat a na něco narazím, jak funguje. Protože říkám, tady člověk prostě na nic nenarazí, kdyby klikal jak blbec. Co, ještě jednu, když jsem to měl čistou předtím, ale... A moc tady není před to, jak se není hledačka, je Hobbs. Já nevím, jak bych to přeložila Hobbs, ale... Ne. Cutscenes to jsou taky něco jiného, to jsou střihy, to se vůbec nehledá. Ne cutscenes, to se aspoň člověk jenom dívá, může si to vychutnávat, no jo, ale... To není cutscéna, bohužel, tohle není střih, tady člověk musí hledat a koukat sám. Já bych do toho nejradši vylezla, takže jo. A co jsi to tam podpálila? No tak ne podpálila, podpalování to už jsme tady dneska měli, ale... Dynamitem, bombou, granátem, něco s tím udělala! Jenom abych to pro všechno na světě nemusela hledat. No jo, já jsem se asi ve fantasmatu trojice dost nepoučila. Že jsem musela točit další. Koukám, že to moc nevyplácní. Říkala jsem si, zase to nějak svedu, ale nesvedu. Už teď jsem z toho v háji. A mě to vydržet to do konce. Nezbavím se z toho taky. A já jsem v pohodě jako celkem jako už jo. No to je jasně, jasný člověk je vždycky v pohodě, když nemusí hledat. No teď se nějak musím dostat dovnitř, protože jinak nějaká překvíčka moc nepomůže. To bylo nějaký podezřel lehký. To jsem ten když si nemohla do inventáře a odemknout to. No co pa se to děje, hodiny tíkají, nic jiného. Temná osoba. Ale prlej jsem na osoba, jenom nějaký duch zase. He took us in our sleep, hidden behind the eyes of a girl. Now we are whispers in the echoing oblivion of his dark room. Vzal nás během spánku. Schovávali jsme se asi za očima dívky. Teď jsme asi prostě, že jsou v jeho posvětí tečka. Oh. Jo, to byl ten šok na konci. Ne tuto, ale ta ženská, jak jsem narazila v té temné místnosti. Kytara, dobrý. Co je tohle? Co je tohle, kdy tu mám sebrat? Co je to zade? Bilárnu, takzvaně v divném. No i to mám sebrat, tak co mi to zase kecení, ty. Aha, asi takhle. No tak jak to, co je to za bludy? Oni mi prostě řekli, že mám něco udělat a pak, že to udělat nemám, tak to... Jako fakt nevím, co po mně chtíte. Ještě honem! Narychlo, nějak se zkusím pošátrat krbu, žmará. Honem, vezmi to sklo, honem, vezmi to sklo. A já už nemám moc času, takže nás zaroudíme se příště.